Disková pole P6000 jsou vybavena funkcí Continuous Access, která zajišťuje vzdálenou replikaci dat mezi dvěma diskovými poli. Tato funkce je využívána pro případ, kdy dojde ke zničení primární kopie dat nebo celé lokality. V tom okamžiku lze využít záložní synchronní nebo asynchronní kopii a v krátké době obnovit provoz. V případě synchronní replikace jsou zdrojový a cílový disk za všech okolností shodné a mohou garantovat plnou konzistenci dat. V případě asynchronní replikace mohou být data do cílového disku zapsána s určitým zpožděním. Kopírování mezi diskovými poli může být jednosměrné. Jedno pole je určeno jako zdroj a druhé jako cíl replikace. Druhou možností je obousměrná replikace, kdy se disková pole zabezpečují navzájem. Režim replikace jednosměrnost nebo dvousměrnost je pouze administrativní rozhodnutí, které není nikterak vynuceno hardwarem. Funkcionalitu Continuous Access lze doplnit o software integrace, které spojují vzdálenou replikaci na úrovni P6000 s fungováním klastru na úrovni operačního systému. Integrace Cluster Extension je doinstalována do klastru a monitoruje funkčnost celého řešení od zrcadlených diskových polí přes SAN infrastrukturu až po operační systém. Pokud dojde k výpadku některé komponenty, Cluster Extension podle znalostní databáze rozhodne, jakou provede nápravnou akci. Typickou reakcí je tzv. Failover, kdy je provoz aplikace se všemi daty automaticky převeden do záložní lokality, kde je aplikace znovu uvedena do provozu. Cluster Extension je dnes podporována na operačních systémech Windows 2003, 2008, Hyper-V, Red Hat ASUS Linux a HP Unix. Pro fungování Cluster Extension je potřeba dvojice diskových polích EVA nebo P6000, vzdálená replikace Continuous Access a klastrový software. Obdobnou funkcionalitu jako v případě Cluster Extension jsme schopni nabídnout i do prostředí VMware a jeho Site Recovery Manageru. Funkce SRM opět zjednodušuje a automatizuje celý proces disaster recovery. V současné době jsou podporovány verze 3, 3.5 a 4 spolu se Site Recovery Managerem.